Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohohle videa a já bych vás chtěl seznámit s tím, že já jsem se rozhodl, že budu natáčet s mýma kamarádkama, jmenujeme se Flippies Official a jo, jsou tady celkem dobré videa. Tady to je první díl, to jsem tam ještě nebyl, jo? To jsem tam ještě nebyl. Teď si představte třeba, že tady, jo, začátku. Dobré intro. No, čau. A vítáme vás u našeho druhého videa. To už s námi nakonec nebude natáčet a jestli jste si všimli, tady ty barvy nejsou naše. Moje jo. No i můj. Vypadá to, že je to fialový, ale já jsem barva. Co tam Aja dělá? Abyste si nemysleli, že jsem fialová. A pokud na tohle video dáte 15 lajků, tak jste je tam 16. Budeme dávat limity na lajky. Holky, a jdeme to rozbalovat. Jo! Oh. Máme takovýhle slizy. No nekecej. Jdeme to rozbalit. Tak je. A 3 hodiny později. Tak a jdeme se podívat. Třeba něco zkusím. Například tohle. 200 IQ! Tak si taky zkusím. Vážně? Ale jde Pennywise. Je to hustý. Je to krásný sliz. Krásně výrazný růžový barvě. Teda ale má takovou spíš oranžovou. Toto teda popsala a fakt krásně. Proč má Aja oranžovou? Spíš jako, že mi připadá lososa. Ale lidi, Losos? tohle není všechno. Určitě si to koupit. Ona tady snad dělá reklamu? Tyhle slizy mají v dáčiku a jsou mega dobrý. Pozor, tohle není reklama na dráček, ale jen tak to tam dělá jako špetku na dortu. To ne. O 3 hodiny později. To se furt natahuje. A tady se asi zkouší, jak dlouhý asi může být ten sliz. Furt ještě, oh my gosh, cože, furt? Okay. Ne, ale mohly by mít i jiný barvy. No to mohli teda. Zrovna tam nebyly v tom, ale můžou mít i třeba modrou, zelenou, růžovou. Já chci zelenou. Ale podívejme se na druhý díl, protože tím vás tam asi trošku zklameme. A mně nejde Wi-Fi. Dělej! Lidi, počkejte. Že by? No videa, a že Lada říkala, že tam nemá natáčet. A vidíte tam to troubu v tom černém triku? To jsem já. A co tam dělám? Přesně. A vítáme vás u našeho prvního videa. A dneska to bude video vlog z bazénu. Počkej, vážně u prvního videa. Jak jste napsali u tohohle úplně nahoře 1 a flapboxing. Nebudu to řešit a doufám, že už mě tam vzali a jsem za to moc rád. Já mám dneska svátek. A poděkujte ty úplně napravo. Všichni máme svátek i největší. Ale já ho mám Ona ho prý má doopravdy, což je teda doopravdy pravda. Ty máš 2. Jo, Laura má svátek 2 dítě a my všichni máme svátek 1 dítě. A teďka vám řekneme naše jména a naše barvy. Já jsem Laura a moje barva je modrá. Láďa a moje barva je růžová. Tomáš a moje barva je zelená. A moje barva je... No to je teda trošku. To si tam teda trošku zakoktala.
Nechci říkat, ale jo. Já to máš. Kolik tam je let? Mně je 11, bude mi 12, kam svátek. 10, 7. Lenže v dnešní době ty úplně napravo Lauře už je 12. To jsme nakáželi před rokem. Počkejte! Asi bude chtít pole. Ano, ano. Jak jsme dobrý? A lidi určitě nezapomeňte tomuto kanálu ho udělat třeba třeba na všechny videa udělat třeba tohle. Udělat třeba to, že byste udělali, počkejte, že byste třeba dali odebírat a dali byste tam rovnou ten krásný cinkající zvoneček a ten like, aby byl krásně modrej, pořádně ho rozmixujte, pořádně ho vyboxujte, když tam je boxing, tak to musíte pořádně rozboxingovat, ať je krásně modrej, ať má tu krásnou modrou barvu. A ne, že dáte dislike. Počkej, každému videu můžou být dislikey. Co mám za život? Můžete úplně to samé udělat třeba i... Počkejte, že... Úplně to samé můžete třeba udělat i tady, like. Úplně to samé můžete udělat třeba i tady, dáte like a do komentářů. YouTubeři v důchodu. To nebudu řešit. Prostě před 9 měsíci, no to je vlastně pravda. 72 zhlédnutí a vy můžete být nový zhlédnutí, dát like a nově odběratelé. Určitě se můžete těšit na streamy. Dneska jsme měli stream, ale pak se ještě můžete těšit na to, že třeba na to, že já nevím. Počkejte. Zkusím to dát zpomaleně. Ten zvuk mě trošku štve. Ty vám to dám ještě zrychleně, ať se pořádně dobrý. Asi bude chtít pole. Ano, ano.
abyste měli ještě větší srandu. A to myslím, že bys mohlo být z tohohle videa úplně všechno, takže určitě odebírejte tento kanál a zatím čau! Ahoj!